tady vřesovačky. Já jsem Kokrolos a tady je Čeporkys. Tak jo, dneska máme dnešní díl malování poslepu nebo líčení poslepu, takže můžeme začít? Jo. Tak já první budu, jo? Tady máme takový šátek. Tak jo. Ajej. To dopadne. Pojď blíž. Já to budu muset dělat poslep. Počkej, já ti budu podávat, jo? Bacha. Takže nejdřív oči. Jo. Na, tady máš tu paletku, na. Musíš to namočit. Tady máš paletku. Tak, namoč si to. Kde jsi? Tady máš paletku. Já ti to namočím. No to je jedno, kašle na to. Na. Tady. Počkej. No, tady jsem. Tady. Tady je oko, no. Tady tam oko není. To je jedno. Špatnou stranou. Tady, tak, to máš namočené. Já ani nevím, co to bylo. A chceš to ještě namočit? Jo. Ještě na druhý oko, že? Já myslela, že už jsem to udělala. Na. Tak. Kde to je? Tady, tak to chytni. Tak? Jo. Počkej, tak. Tahle strana je namalovaná, ta spodní. Jak jo? Tady je druhý oko. Já nevím, kde jsi ty. To je asi nos, že? Jo. Hej, moje vlasy! Tak jo, co dál? Hej, to nejde skoro vůbec vidět. Tak jo, teď mi dejte na Hej, ty tváře. stíny nejdou vůbec vidět. Tak mi dej nějakou hodně křiklavou. No však jsem dala fialovou. Aha. Tak já tam toho dám víc. Na, teď můžeš, teď je tam toho hodně. No. Pojď se. Obočí, jo. To už. Já se trvila na oči. Počkej, já ti to ještě namočím, až zkouknu. Je to... No, trošku tam tady něco. Teď ty na ty líce. Počkej, já zkusím tady ten plišový štětec, tady ten. Štětec. No, máš ho namočený jako na oči, jo? Protože tam furt nejde nic. Počkej. A se zmaluješ obočí, jo? Já bych ti děbla. To bylo asi zase nos, že? Hej, to jsou děsný stíny, no to je jedno. Teďka na tvář, jo? Ojej. To máš velký rozvah, tak? To bude snadný se trefit, ne? Na. Na. Kde jsi? Já se ti ještě vypoulila škrám. Hej, počkej víc. Dej jí druhou. Mě už budeš ještě dlouho do oka. To je pravda, jo? To je pravda. Ty vole. Kde jsi? Tady je tvář. Fuj, ty. Kde jsi? Ty se furt ztrácíš. Tak jo, teď rtěnku. Tak, dobře. Oh my. Máš to jako trošku vysunutou, ne? Kde jsi? Tudy. Nebo... Pak se to utře.
ti tekla krev. Z nosu. Jo. To je všechno. Tak, takže takhle vypadám. Nic moc. Tam nejde skoro nic vidět, no. Mně slzají oči. No a teď já nalíčím Káju. Teče ti krev z nosu. To je ta hrtěnka. Já jsem myslela, že ti teče krev z nosu. Tak jo. No, já nemůžu mít otevřený oči, mě to bolí. Podej mi něco na oči. Počkej, já zadělám tu rtěnku. Tak jo. Dobrý nápad. Takže... Ty tam vidíš, že? Jo. A já bych jen vyvala vypíchnout oči. No. Čauká, jo. Zaženo. Čiporkejs. A ty seš jak? Kokrálosa. Kokrelos. Ježiš, Kde máš oko? co to je? Nemož mi to ještě. No ti dáte ještě teček normální. Ne, ty bys mi tím vydloubla. Mě slzí oči. Já už nemůžu. Počkej. Moje vlasy. Tak. A tady mám hlavu. Co to je? Je čelo oči. Aspoň se tykla na oči, ne? No, ty něco na tvář. Takže... Třeba... Ups, a je to na koberci. No. Ups, a je to jako... Naštěstí dneska budeme vysávat, co? Bazar, tady to. Naštěstí to nejde skoro vůbec vidět. Nespíš vůbec? Teď už to máš dobře. No, ještě, to dávat trošku. Zaženo. Jo. Štortěnka. To je činka. Tady. Jak to? Hej, máš tu tvář. No a teď rtěnka. Oh bože, ježišmarja. Proč si připadá, že jsem celá oranžová? No to já nevím. Jak vypadám? No, to nevím. To nečekám. Tak jak koho? Koukni se do zrcátka, ne? Počkej! Ne, nic nevidím. A já mám trochu fialový čelo. A oranžový. Rty. Podej mi tu rtěnku. Počkej, pozor, Já tady jsou nevím. ty stíny. Co děláš, já už je držím. Aha. Já boj, že to bude hrozný. Ojeje. No. Počkej, co tou rtěnkou je? Neukousla jsi to? Asi jo. Není dobrá. No dobrý, už si můžu kouknout. Jo. Pojď si kouknout, jak vypadáme. No, to jsou krasavice. Tak, mám to lepší. Náš Počkej. výsledek. Počkej, já si to zvýrazním trošku. Ještě tady to máš na nožce. Mě to nevidět dost. Takže takhle mě namalovala Kája. Kokrálosa. Kokrálosa. A takhle mě namalovala čeporky. Jsme krasavice, že? Co? Každý si nás chce vzít. Ta rtěnka není vůbec dobrá. Měla bych Tak. koupit novou, co? Jo.
Je to nestopa. Ona nás to furt natáčí, víš to. Tak a tohle by bylo k dnešnímu videu všechno a ahoj u dalšího. A ještě... Dejte like, Jo, to taky. subscribe. A rozhodně se nikdy poslepu. Radši před zrcadlem. A aby nás nikdo nemaloval. Zašeno! Půj, Martěnku, i na ruce! Tak čau. Tak čau. Ukončila se Jibko. Jo. No to furt natáčí. Sakra! Ono je to seklý. Jo. Pozítří vyžáří, má to pak. Yes! Už jenom 3 dny. Už jenom 3 dny. Už jenom A co? 3 dny. Budu tady s Hemžou. Ona v pondělí odjízdí. Už v nedělu. Takže šup stopot a můžeš vyrazit. Ona to furt natáčí.